Amerických kapitálových trhů nikdy tak málo správců neovládalo tolik peněz, které vlastnilo tolik lidí. Procento amerických akcí v držení předních poskytovatelů indexových fondů, zejména společností Vanguard, BlackRock a State Street, je bezprecedentní. Růst popularity pasivního investování a s ním související příliv dalších a dalších peněz do ETF fondů není ničím novým. Ostatně jsem o tom mluvil v investiční rychlovce s názvem Bilionový ETF trh. Kritici pasivního investování pochopitelně poukazují na problémy, jakými jsou například vliv na cenotvorbu nebo nafukování bublin, které tato investiční strategie podle nich způsobuje. Obavy jsou na místě a zabývají se jimi mnozí akademici i instituce. Nudno porotknout, že zatím jde ve většině případů o nepravděpodobné či dokonce neprokazatelné připomínky. Jednou z připomínek k pasivnímu investování je koncentrace velkého množství bohatství v rukách několika mála správců aktiv. Těmi jsou společnosti BlackRock, Vanguard a State Street. Velká trojka, která v roce 2024 dohromady spravuje aktiva v hodnotě asi 23 bilionů amerických dolarů. Z toho většina tohoto majetku je držena v pasivně spravovaných podílových a ETF fondech. Tato trojice zprávců aktiv skutečně má velký vliv na spoustu veřejně obchodovaných firm nejen v USA. A investiční veřejnost tak pokládá otázku, zda se dá hovořit o investičním kartelu. Ze studie Hidden Power of the Big Three dokonce vyplývá, že tato velká trojka měla největší podíl v 88% všech firm zařazených v indexu S&P 500 a dohromady vlastní takřka jednu čtvrtinu všech firm z tohoto indexu. Po Jeffu Bezosovi jsou BlackRock, Vanguard a State Street největšími akcionáři v Amazonu. V Apple mají dokonce větší vliv než Warren Buffett a jeho firma Berkshire. Autoři studie tvrdí, že tito správci aktiv působí v mnoha společnostech jako de facto stálá správní rada a ovlivňují správu a řízení společností prostřednictvím svého hlasování a vlivu v pozadí na další členy bordů. Před stejným problémem varoval dnes už zesnulý otec pasivního investování Jack Bogle. Z analýzy proběhlých hlasování nicméně vyplývá, že ačkoliv velká trojka využívá koordinované strategie hlasování, tak v drtivé většině případů hlasovají stejně jako vedení firem. Kdyby vás zajímalo, jak hlasoval třeba takový vanguard na Valné hromadě Česu v roce 2023, tak i to lze dohledat. Vlastnictví více než 10 navíc může instituci klasifikovat jako významného akcionáře, který podléhá přísnějším předpisům a požadavkům na zveřejňování informací. I proto podle webu Financial Times společnost Vanguard nedávno aktualizovala zveřejňovaná informace pro desítky svých fondů, aby zdůraznila zvýšené riziko, že tyto předpisy mohou mít vliv na to, jakým způsobem Vanguard sestavuje a spravuje své indexové fondy. Vliv by to v budoucnu mohlo mít i na poplatkovou strukturu těchto fondů. V budoucnu se určitě dá očekávat zvýšený dohled tržních regulátorů na největší správce aktiv na světě. Nutno dodat, že to je ku prospěchu všech zúčastněných. Ačkoliv jde rozhodně o situaci, kterou se vyplatí v budoucnu sledovat, zatím jde o problém spíše teoretický. Největší správci aktiv jsou stále ještě na valných hromadách v menšině a nemají páku na vydírání managementu s ohledem na zacházení s akciemi, protože jejich fondy musí držet akcie, které jim ukládá index. Tito správci navíc nejsou vlastníky podkladových aktiv a mají svěřeneckou právní odpovědnost za povinnosti péče, lojality, dobré víry a důvěrnosti vůči svým investorům. Nejlepší zájem správců aktiv je další dlouhodobý růst a výnosy, což je i důvod, proč s nimi lidé investují. Vanguard a BlackRock také přichází s vlastními iniciativami, aby se pokusili situaci vyřešit, nebo alespoň zlepšit ku prospěchu svých investorů a trhu jako celku. BlackRock implementoval tzv. voting choice systém, který umožňuje investorům zastávat určitá stanoviska při hlasováních. Ze všech pasivních fondů je touto možností už asi 10% kapitálu nějakým způsobem ovlivněno. Podobnou iniciativu má k dispozici i Vanguard. Dle informací redakce rozbitého prasátka evropští low-cost broukři nicméně tuto hlasovací proxy zatím nepodporují. Celá situace ohledně koncentrace majetku vytváří jakýsi paradox, kdy fondy, které si dávají za cíl být pasivními, v podstatě nabývají čím dál tím většího významu, které je nutí být aktivními. Zatím se prakticky nedá posoudit, zda a případně jak moc závažný problém představuje koncentrace bohatství u největších správců aktiv na světě. Takže se setkáte s názory, že žádný problém neexistuje, ale i s konspiračními teoriemi, že Larry Fink, CEO BlackRocku, je iluminát a vládne světu. Jako drobní investoři s tímto trendem bohužel příliš neuděláte. Prostředky ve zprávě indexových fondů rostou právě proto, že jde o dlouhodobě úspěšnou investiční strategii. Kdyby vás situace přeci jen znepokojovala, vždy máte možnost přejít ke konkurenci, můžete investovat mimo trhy s největší koncentrací, ale ostatně se také můžete zaměřit na jiné investiční strategie. O rizicích ryzici... o je v každém případě potřeba se otevřeně a kriticky bavit. Pro další tržní komentáře sledujte pravidelný investiční týdeník na Hero Hero kanálu Rozbitého prasátka. Krásný den přeje Jakub Dvořák.